Zdravím ľudia, vítam vás z nového videa, dneska som tu ja, jedu so mnou Cecky a Fifo a dneska tu natáčam video. Tak ideme si dneska ukázať, ako očíme T-Rexa. Najprv mi Cecky musí dať palcát, čo som mu dal a ja zatiaľ zoberiem šarát. Cecky, kde si? Haló? Vždycky pošel. Keď tak natáčam. Haló? No, slyšíme tě. Haló, haló, haló? Haló, haló, haló? Mluvíme cez Minecraft či cez Discord? Budem přes Discord. Budem přes oboje. No, tak ťa slyšia aj... Slyšia akoby cez... Mňa asi ne, ale ináč ťa počujú cez Discord. Tak, kde si? Ja tak ja ti to ukážem. Daj mi ten palcát. Diamonding na tom iPhone. Že nebo musíš počkať, keď sa ten palcát úplne nabije. Vieš, ako ten meč. A musíš vybrať akoby... Taká, tá som nestihol. A musíš vybrať rýchlo ten šarát. Tu máš palcát a tyto šaláty. Aj ty potrebuješ viac, ty vole. Toto čo je? A tady je ešte dve. Už se mi nevejdou. No tak jak... Ty vole, ty Farspektom ne, ten si sundej. Už mi se žral 2 polívky. Lebo ty ho musíš nechat akoby keď sa mu točí hlava, hvězdičky. Dobře, už nemám fire respect. Rychle ten šrát daj. Jsem ho chtěl fláknout svým mečem. A? Už ho máš? Jak rychlo. Máš ještě nějaký šaráty, co ti zostaly? Ne. OK, tak akorát jsme potřebovali, no tak je jdem vrátit. Dáš mi ten palcát? Ale já jsem idiot. Jo, se oprav. A tak nepotřebuje asi opravy, ne? No nepotřebuje. Myslíš, že budou moct být spolu v tom? Spolu ve výběhu? Můžeme zkusit. Ale ty můžeš dát to shift a lavé, že aby tě nasledoval. Nepotřebuji. Ale ta na Voldering, takže si to nastavu těbou. Ahoj. Kam zmizel? Kam zmizel? To nemůže být? Asi nemůže být, no. Ale on nezmizel. On nezmizel kvůli těm, on prostě zmizel. Já jsem tě hovoril, aby si snažil nastavit follow. A aby si sadol. Debile. Kam zmizel? Já nemůžu za to, že prostě zmizel. Můžeš, nebo jsi bez mozek. Kurde. Já můžu za to, že prostě zmizel. Tak máš po dinosaurovi, už ti dalšího nedám. Dobré. Kolik je tady hráčů? Jsme tady 3. Čo som zrobil? Čo to kurde? Takže ľudia, po menšom Fairy sa vám toto video páčilo a zatiaľ čau.